What's up guys, vítejte u stěhovacího vlogu! Jedeme si pro Royalko. Dneska je... Jsi fakt jistá, že to bude kratší než nás? Jo. Dnes... Niky, jo. Je 17. 16. Je 16. srpna a je 14.09 a máme už skoro dobaleno. A zítra se stěhujeme jako komplet. Tady máme poslední noc v baráku. Není to nic jako deep, že prostě stěhujeme, no tak prostě stěhujeme jenom. Se nám tady jako líbí se nám tady, ale Niky to bude mít blíž do školy a všechno budeme mít blíž a protože tady jsme fakt takový prdeli, kde ho dojíždíme strašně daleko. Let's go! To opakuje po druhý. Here we go! Tady Royal! Máme tady nějaký topping Magic Ball. Kdo to ochutná? Já ne. Dali jsme si dvakrát. Kašel. A stálo to tyho 400. To je fadu. Ale kam to u nás tam ten vůbec. Tak, už máme teda Royalka, už jsem teda skoro půlku, ne půlku, no tak čtvrtku, přes něco přes čtvrtku jsem vypila. Je to tady 100XXL, je to kurva velký, ale je to dobrý. Mám to ještě jinou chvíli, jak tam je to dobré. To je nás oba blbě. Bude nás i tapioky, bude břicho. A pak jsem se ještě v Dalmartu koupila. Tady jste nějaký sandwich s zeleným lososem, takže tomu budeme dát tady set. A pak se stavíme ještě na McDrive. To je právě jako nejvíc nechodný sandwich. Poznáte jako sushi v sandwichi. Top. McDrive. Malý hranolky. Ano. Se sladkokyselou omáčkou a jeden cheeseburger. Ano. A to bude všechno. Dobře, tak vás poprosím k dalšímu filmu, bude to 205. Děkujem. Ano. Ty vole, jaká nesympatická, ty vole. Je to okej. Týden. Tady nás chvíle pobora o 5 cm. Vždy bičí tady ty lidi. Bičí servisy. Bičí servisy. Ještě jsme museli zajet na veterinu, protože Lukra má drápy jak prase. Prase tady mají drápy. Mám urvané. Já taky musím ostříhat drápy už. Ona má vždycky hrozně. Už teď se klepe, ty vole. Už má nervy, už to je poznává. Nikdy jsem vám ani neukazovala, nebo jsem vám nikdy nenatáčela room tour, takže si ho uděláme teďka, protože můj pokoj už je úplně prázdný. Nebo ne ještě úplně, ale protože jsme tady poslední noc, tak tady mám ještě nějaký věci, které prostě potřebuju. Ale jinak je to všechno vyklizený. Všechny šuplíky, všechno. Takže room tour po 4 letech, co tady bydlíme poprvé. Tady mám komodu, na který jsem měla televizi. Tady takhle postel, všechny nábytek je z IKEA. Tady jsem dopíjela Royalko, co jsme si kupovali. Tady mám jedno okno a výhled na zahradu. Potom teda takhle make-up stolek s tady s tou židličkou. Tady mám druhý okno, takhle psací stůl. A tady jsem si obtiskla prsa asi před, já nevím, asi třeba před 3 rokama, neptejte se mě, proč jsem to udělala, ale museli jsme to, že jo, zapatlat, aby to nebylo vidět, ale furt tam je flek, jako kráva. A tady jsem ještě takhle měla komodu a to je všechno. A tady to velký zrcadlo, to je taky z IKEA. Je to tady s tím hliníkovým, nebo prostě tady ten jako takový šedostříbrný rám, nevím, jak se jmenuje, pardon. Ale to je teda všechno, všechny nábytek tady necháváme. Zítra se teda stěhujem, máme kompletně všechen nábytek úplně zase jako novej, objednanej do toho nového baráku, takže si uděláme takový, jako prostě nevím, zařídíme si spolu nový pokoj a tak nikdy jsem nedělala stěhovací vlog, tohle poprvé, takže doufám, že vás to bude bavit a mě taky. A mám úplně nechutný vlasy, musím se už umýt, je příšerný. Jako bude se mi tady potom stýskat, protože jsem tady v tom pokoji prožila hodně věcí a je tady v tom baráku uchovaných strašně moc vzpomínek, protože jsme tady fakt byli třeba 4 roky. Ale zase se těším na to, že tady vlastně všechny ty jako vzpomínky, ne že nechám, ale zase prostě nějaký nový začátek něčeho novýho a hezkýho, takže se mega těším. Vstáváme. Tak bye bye. Jo, to váš tohle musím uklidit. Bye bye. Budeme mít nový domeček. No jo. Musím jenom přeparkovat, ať to jdu hovno vidět, co?
Nevadí lidi, přeparkovala jsem to. Přeparkovala. Někde byl. Dobře, náhodou. To je ukrytý hovno v tom pytlíku, nebo co to je? Nevadí, jsme si mohli vzít sebou, že jo? Nikomu by to nevadilo. Pičovi narvaných. Už jsme v... Tady jste obývák, kuchyň, Lukina už je venku. A já vám jdu ukázat můj pokoj. Jsme tady v pronajmu, nejsme tady jako na pořád, ale tady to je můj pokoj. Nebudu vám ukazovat úplně venek, protože chci nechat trošku soukromí, ať nevidíte, kde úplně bydlíme. Ale tohle je zatím můj pokoj. Je to takhle dvoupatrový barák a tak. A stěhováci přijedou ty vole až v sobotu. Takže dneska tady nebudu mít vůbec nic, jenom krabice a fuj. A jdu se najít, byli jsme v pekárně. Pak si všechno povíme. Tady máme nějakou snídaní. Nějakou. Mňamka. Už jsou tady stěhováci, ale mám tady balíček. Zdětná. Podíš to, ti pomůžu. Přišla mi voňavka na spolupráci. Cože, na spolupráci? Udělal jsem tady úplně nechutný jebák. Fuj. Jdu zatím vybalit jenom něco, protože potřebuji nějaký jako make-up, nějaké oblečení a tak, ale skříně a takovýhle, prostě všechny nábytek do mého pokoje, i do, veškerý nábytek z IKEA přijde prostě až v sobotu. Měli jsme to zaplacený dopředu. Přemýšlím, že stejně teďka by to asi nebylo úplně tak zábavný podle mě ten vlog, protože stejně dneska nic dělat nebudem, maximálně půjdem do IKEA, ale to ještě jako vidím, jestli vám tam něco natočím, jestli to bude zajímavý nějak. Ale vrátila bych se k tomu vlogu nejspíš asi až v tu sobotu, až mi přivezou ty věci a smontujou to a pak do toho můžu společně dávat ty věci a vám můžu ukázat, jak se to tady vybavím, jak je tady budu mít nábytek a takhle. A zítra stejně nebudu ani doma, protože jdu do Jablonce nebo do Liberce, teď nevím co z toho, ale prostě jdu za kamarádkou, jedeme na Sniffcliff. To je taková akce, kterou pořádají kamarádi a já se s těma lidma taky znám. Takže já se mega těším, jdu ještě s dvěma kamarádkama z Prahy, takže to bylo skvělý. A prostě hlavně teď bydlíme v Praze, takže nebydlíme jako v centru, bydlíme prostě na okraji Prahy, ale furt je to Praha. A je to prostě úplně skvělý, protože tady máme prostě Pepko, Rosman a máme tady fakt jako úplně blízko od baráku. Já jsem, my jsme byli zvyklí na to, že jsme bydleli vždycky tak nějak jako na vesnici. Bydleli jsme v Praze, když mi bylo třeba nevím 6 nebo něco takového, ale fakt jsme se stěhovali jako hodněkrát a teďka prostě jsme byli zvyklí, že jsme tam měli jako potraviny, třeba jenom. Jako, že tam nebylo vůbec nic jiného, žádná drogerka ani takhle, jako vůbec. A teďka tady prostě je tady nějaká stezka, můžeš se tady chodit procházet, což se mohlo jako je tam, ale je to prostě něco úplně nového. Bolt je tady kurva levnej, protože když jsme bydleli na té vesnici, tak když jsem kolikrát chtěla jít třeba, nevím, z nějaký kalby domů nebo cokoliv, prostě jsem byla dlouho v Praze a chtěla jsem jít domů, tak jsem platila třeba 500 nebo 600 jako za Bolt a tady budu platit třeba 300. Úplně skvělý prostě, můžu se tady objednávat přes Bolt, to doufám, že bude nějaká spolupráce, to bych se mega, vůbec bych se nezlobila. A to mi je mega trapný tady, když někdo říká, že jenom prostě to řekla, že to po mě stejně, no nevystřihnu to, ale to je jedno. A no prostě úplně skvělá lokace. Úplně libový. Skvělý, prostě jsem mám z toho mega radost. Sice jako, podle mě mi to bude trošku chybět, protože jsme tam fakt měli klid a ten barák byl obrovský a hlavně jsme měli obrovitánskou zahradu s bazénem a tady máme úplně pidimidi zahradu, ale stejně prostě jako v tom baráku tolik podle mě úplně nebudem, že stejně furt někde jako budem někde v Praze, v centru, budu chodit do školy nebo nevím, budu někde venku, takže to je stejně asi jedno. Ale mega se těším na to zařizování, takže to vám určitě natočím. Už to má asi skoro 3 minuty teďka, tady ten jeden záběr, takže to nechám být a něco si povybalím a pak se vám nejspíš asi ozvu v sobotu, nebo když tak vám ještě natočím něco ze zítřka, to ale spíš natočím třeba na TikTok. Tak zatím. Přijde mi, že toho mám docela málo. Kiki skříň, tady mám nějaké oblečení, šotovky, make-up. Co jdeš dělat? Koukej. Tak ještě trošku změna plánu, je 16.01 a já jedu na Chodov, protože tam mají teďka takový pop-up s korejskou kosmetikou, takže se na to chci podívat. Chtěla jsem vzít i Nikču, ale to je v Praze na Chatajmu, takže si dám Royalko, aby mi to nebylo líto. A ještě si nejspíš nechám sundat nechty, protože to je jako fakt už šílený a potřebuji, aby se trošku odpočinuli. Takže jedem sem na Chodově za nějakých 20 minut, něco takového a tak.
Já jsem podle mě ty vole zase zaparkovala jako úplně kreten, ale ty vole tady ty lidi parkujou přes dvě parkovací místa, ty vole. Tady se nikdy nedá zaparkovat. Mě aspoň, no ty vole, jak mám vylíst? Ty vole, parkování je vždycky, ne, ale jako mě, si myslím, že mi docela... Jakoby jde parkovat. Ty vole, no počkej. Jako, myslím si, že je dobrý. Jsem mezi. Tady mám sice místa jako kráva, ale nemám řidičák dlouho, jo. Učím se stále. Chci nechty, Royalko, ten skincare pop-up a ještě chci se podívat na nějakou žehličku na vlasy, protože ta naše už je úplně off. A doufám, že to nebude... Kde jsem to vylezla? Tady tu emulzi už mám doma. Got it. Nechala jsem asi litr. Pak vám udělám doma haul. Koupila jsem si ještě Royalko. A za půl hoďky jdu na sundání nechtů. Dřív nemohli, takže se jdu podívat někam do datartu, pokud to není přes půlku celého chodova. Na nějakou žehličku na vlasy. Ještě jsem Niky koupila make-up, který hledala. Od Rare Beauty. Ten odstín si zkoušela třeba před měsícem. Teď jsme byli na dovolení. Je opálená jak prase. Takže, už jsem v autě. Sundali mi to. Docela to bolelo, nebo nebolelo, ale palilo to, protože mám ten akryl, protože to bylo moc silný, ty nechty, no nějaký hovna, jenom to neumí sundat. Ale ne, jako sundala mi to hezky, mám teďka zase takovýhle nechutný nechty, ty vůbec mi to nelíbí, nebo jako jo, ale necítím se v tom. Byla jsem v Pandoře, tam jsem si koupila Nerimic a ty vole, se lepil, že jsem tam nechala tu tašku. Tady mám ještě kus Royalka, teďka jsem volala státu, úplně jsem se nasrala, ty vole, fakt skvělý. Ale, no, hol, no já vám to udělám až potom, nebo mě zase zjebe, že jsem přijela pozdě. Jedu teďka do IKEA, mám tam být za 21 minut v 18.18, jdem ještě nakoupit nějaký věci, takový to jako organizéry do skříně, nevím, na stůl, příborník a takovýhle věci, takže, see ya! Koupila jsem si ten hydratační krém. Já tady tu značku už jsem zkoušela. Zkoušela jsem takovýto sérum nebo nějakou tu emulzi nebo co to bylo se šnočím extraktem nebo něco takového. A to mi docela vyhovovalo. Takže doufám, že tohle bude dobrý a je to dobrý i jako na masnou pleť. Že se to tím, jak se to prostě jako hydratuje, tak se redukuje ten mas a neměla by se ta pleť tak mastit, protože to chce hydratovat, když je to pej tak masný. To mi poradili v tom Skin Lab. A potom jsem si koupila ještě tady to sérum s nějakou centilou, vůbec nevím, co to je. A pak miliardu masek, koupila jsem si jich 7, 5 jsem zaplatila, 2 byly zdarma, je to nějaká akce. Nevím, jestli to úplně výhodný, ale miluju masky, masek není někde dost a to je všechno. První noc tady, je to úplně crazy, tady mám postel, tady mám krabice, tady mám další krabice a tady mám lampičku, jdu si nalakovat nechty, protože jsou fakt jako otřesný, tak si tady jdu vybrat nějaký lak. A nevím, doufám, že tady usnu dneska, ale mě... Já super, tady hážu s tou kamerou, ale teďka, jak jsme byli v tom Chorvatsku, z čeho taky vyjde vlog, tak to už pro mě vyšel před tímhle, tak ten pán, co vlastně na to ubytování, tak nám vlastně říkal, že pokud spíš někde jako prostě někde jako na novém místě, kde jsi ještě nikdy nebyl a jsi tam tu první noc, tak to, co se ti zdá, nebo ten sen z té první noci, kdy tam spíš, se ti jako splní. Takže doufám, že se mi tady bude zdát něco hezkého. A musím se odlíčit, ráno si budu dávat masku a jo, udělám si skincare s tou korejskou kosmetikou, co jsem si kupovala, takže vám to ukážu ráno, jsou teďka nalakovat nechty. Přemýšlím, že si udělám nějakou světle růžovou nebo něco takového, protože na zítřek mám připravený outfit, to vám taky ukážu zítra, ale asi vás, nevím, jestli vás úplně budu brát sebou, aby zas tady ten stěhovací vlog nebyl o tom, že jedu do Jablonce. Takže zítra jedu do Jablonce za kamarádkou, ještě předtím se vidíme s kamarádkama, který byly prostě na dovolení a dlouho jsme se neviděli, takže s těma se vidíme
a pak jedeme do toho Jablonce a v sobotu se pak vracím domů a to vlastně přijedou i ty lidi z IKEA a celá naše IKEA objednávka, prostě ten nábytek a celý nám to tady smontujou, takže si to pak spolu jako vybalíme ty krabice a konečně se to budu moct dát do skříně a chci si taky pak objednávat nějaký organizéry na make-up a tak. Tak furt někdo leze. What's up guys, je 20:48 19. srpna, jo 19. a já jsem dneska přijela asi v jednu z Jablonce. Bylo to crazy, ale jela jsem třeba 2 hodiny, protože jsem holky ještě vyhazovala doma. Šílená jízda, ale od rána od 8 tady byly prostě pánové, co tady jako stavili a skládali ten barák, nábytek. A furt to ještě skládají, chybí mi poslední věc a to je botník, ale ty vole, vůbec jim to nezávidím v takovémhle vedru, ale jdu vám ukázat ten pokoj. Takže jako první věc, na to už jste zvyklí, mám tady to zrcadlo, který jsem měla i tam. Tohle jsem dostala od Lindy, protože byla ve Vietnamu a přivezla mi to jako dárek. Já jsem chtěla taky to nejvíc kýčovitý triko jako I love Vietnam, ale tady jste vlastně předčíslí Vietnamu, takže se mi to líbí ještě víc a hrozně mi to připomíná jako Stasi. Jako, nevím, kdybych nevěděla, že tohle jste předčíslí Vietnamu, tak mi to hrozně ještě, ono je to takový, že to je takový jako drsný, že to je jak nějaká rohoška nebo jak ručník. A hrozně mi to připomíná Stasi, a nevím proč, ale jako připomíná, a to jedno. Potom tady hnedka můžete vidět tady ten gaučík, nebo takovou pohovku. A to je vlastně i rozkládací, takže když mi sem přijede víc kamarádek, tak můžou spát na tomhle. Když se nevejdou ke mně na postel, tady mám všechny krabice, co musím vybalit, není toho za stolik, takže to bude podle mě docela rychlý, si myslím. A pak tady mám všechno z IKEA, když tak. A pak tady mám tady ten, nevím, stolek, nějakou, jako, nevím, něco jako úložný prostor, můžu si tam prostě cokoliv odhodit, co budu chtít. Tamhle z toho jsem si pak ještě udělala noční stolek, protože jsem to prostě dělala na Pinterestu a chtěla jsem to mít. A pak tady mám takhle postel, skříň, big ass skříň, protože tyhle mám oblečení, nevím, úplně jak nasráno. Tady z ty fleky pak musím zakrýt nějakým obrazem. A tady mám takový jako psací slash make-up stolek a tady do toho si musím objednat nějaký organizéry, abych si tam mohla poskládat make-up, abych to neměla jen tak rozházený. A to je všechno. Byla jsem jako zvyklá na trošku větší pokoj, ale upřímně takhle mi to úplně jako stačí. Mám tady všechno, co potřebuju a aspoň se to podle mě bude i líp uklízet. Vlastně jakoby vůbec nevím, jak se točí stěhovací vlogy, protože jsem nikdy žádný netočila a ani vlastně žádný jako vlogovací, teda stěhovací vlogy nesleduju. Takže tak, ale přijde mi hrozně divný vám tady natáčet, jak se vybaluju věci z krabic, přijde mi to hrozně nudný. Jo, málem bych zapomněla, mamka mi sem teda ještě přinesla povlečení, pak potřebuji víc polštářů, protože já se cítím hrozně, když tam mám jeden polštář. Já jsem zvyklá jich tam mít třeba 10. A tady se teda půjdu teďka dát všechny různý mikiny a víc jako zimní věci do skříně a tady už jsem si takhle nějak, no, nevím, jak to říct, zorganizovala stůl, nebo no, nevím. Tady mám ještě reprák a tady mám ještě takhle židli k tomu a zatím jsem si tam dala jenom nějaký dekorace, takhle jako umělý kytky. A vybíjí se mi kamera, takže vám to nejspíš ukážu zítra. Bye! 3 weeks later. What's up guys, vítejte u pokračování stěhovacího vlogu. Já jsem ho chtěla už vydat, protože už mám sestříhaný, ale říkala jsem si, že potřebuju rozstřídit tady ten mes. Mám tady různé paletky, je tady teď bordel, fakt jako šílený. Mám tady paletky, štětce, korektory, make-up, tvářenky a taky to všechny různý věci. Teďka si koukám na novej... Je to takový ten glow nebo make-up, něco takového a už to má asi 6, nebo ne, já nevím, už to má třeba 3 série a já to úplně zbožňuju, ale akorát teďka se to jmenuje nějak jinak. No to jedno. Ale tady potom, takhle si to tady chci nechat, jak to mám teďka, akorát tady do toho boxíku si chci dát asi jenom skincare, abych takhle měla po ruce vždycky jako nějaký krémy, co si dávám třeba i večer a ráno a tak. Takže sem pojďme společně nějak naskládat ten make-up. Mně se to strašně nechce takhle namlouvat, protože se chci koukat na ten, já přemýšlím, jak se to jmenuje, protože jo, make-up star, ale vždycky se to jmenovalo nějak jinak. Něco glow, něco takovýho. A protože se na to chci koukat, tak přemýšlím, že vám k tomu dám voiceover. Ale to pro mě bude jakoby divný.
Ano, bude. And also, I got my nails done. Byla jsem ve Felicity Nails a udělala jsem si takovýhle úplně zase jako... Mě se strašně, mě hrozně baví. Jsem zjistila mít na těch nechtech tady ty jako, že vám ukážu, co tam mám. Mám tam takhle, tady ty jako... Mě tomu říkají zadky. Tady jsou takhle jako ty broskvičky a pak tady mám takovýhle růžový prase. Tady jsou hvězdičku a hrozně mě baví, jak je to takový jako... Takový šperk prostě, nevím, taková blbost. A pak tady mám takovou velkou průhlednou Hello Kitty a ono jako na tom nechtu, je to fakt masivní, ale mně se strašně líbí, jak jsou ty nechty takový jako chunky, jak jsou takový prostě obalený všema možnýma jako ozdůbkama, hrozně se mi to líbí a pak jako ty nechty se to nějak jemně přesvítilo, ale no takže tak. Ještě jsem si dodělala trošku lips. Ale jo, chtěla jsem vám takhle ještě než to zapnu, tak jsem vám chtěla ukázat. Tady ty všechny možné jako boxíky a to jsou ty organizery. Já jsem koukala na TikToku. Na nějaký jako nejlepší jako organizery nebo nějaký jako obchody, kde je sehnat nebo e-shopy. A všichni tam buď doporučovali Amazon nebo Shein, tak jsem se prostě ze Sheinu objednala tady ty takhle organizery. Mám tady ten ve velikosti S, tuším. Pak jsem si vzala velikost M, že je takovýhle širší, a pak ještě třetí velikost a to je tady to L-ko. A to je takovýhle jako prostě obdélník. Jinak teďka ještě, zdeme kecat, ale poslední dobou mám fakt jako čistou pleť, jakože fakt čistou. Jako teď na té pleti mám jenom sérum a krém a dala jsem si jenom tady ten korektor, akorát něco tmavšího, tady ho mám. Tady ten, tady nemám úplně... Mám v odstínu 20 a 05, teďka jsem si dala ten 20. A prostě jsem si fakt dala jenom korektor, trochu bronzru pudrovýho a udělala jsem si obočí. Já to se tady úplně debilně krčím, protože tohle tady mám takhle položený, ale obočí si teďka poslední dobou dělám tady s tím glue prostě na vlasy, tady s tím od Schwarzkopf a je to fakt skvělý a prostě se to vždycky jenom vyčešu, pak to připlácnu a vyplním to tady s tou fixkou od NYX, ta je hrozně moc fajn, ta dělá fakt jako, prostě to je fakt taková linka, že to dělá prostě ty chlouky a to, jako vypadá to fakt přirozeně, takže to jsem teďka použila a jenom lip combo, a použila jsem teďka dvě konturky, nebo konturku a tušku na obočí, já fakt jako tušku, já miluju věci na obočí od NYX, to je fakt jako nejlepší a použila jsem teda, já použím jako konturku takhle tušku na obočí, protože má úplně skvělou jako barvu a pak tady tu, to je taky od NYX a to je v odstínu Maui, Maue. Takhle už vypadají ty organizéry a tady to je velikost M, ta mi vyhovuje nejvíc, protože se do ní vejde tak nějak skoro každý produkt. Potom takhle S-ko a L-ko. Od té velikosti M a S jsem si od každého vzala 4 kusy a od toho L-ka jsem si vzala 2 kusy. Tady jsem koukala na TikTok ještě na nějakou inspiraci, jaký produkt kam naskládat. A do toho prvního šuplíku jsem si dala make-upy, korektory, pak nějaký primery, takže většinou taky ty produkty jako... na tu bázi a na takový ten podklad, co se týče jako no, toho make-upu nebo nějaký pak ještě tvářenky a bronzery a pak pudr a rozjasňovače a potom do toho spodního jsem si dala produkty jako je třeba rtěnka, pak nějaký produkty na obočí, tady nějaký oční stíny, oční tušky nebo tušky na oči a nějaký řasenky, linky. A jsem jako fakt ráda, že jsem si to takhle zorganizovala, protože je to teď mnohem přehlednější. OK guys, máme 20:24. Já se omlouvám za ten špinavý stůl, ale potřebuji si koupit nějakou gumovou podložku kvůli tomu make-upu, takže to ještě musím umýt. Ale každopádně, tady jsem si ještě dala kafe, ale tady jsem si takhle dala paletky, tady jsem si dala všechno možnou jako skincare a takhle lepenku, když si pak dělám linky, já mám tam nějaký setting spray a nějaký věci na vlasy. A je to úplně tak jako uklizený, jo? Je to fakt jako, já tady mám vždycky úplně mega bordel a už se těším, až přijde máma, teďka zrovna přijeli, takže se těším, až to uvidí a pochválí mě a bude ze mě mít radost. Tady jsem si takhle dala většinou takový ty věci jako na base, takže tady mám nějaký primery, potom nějaký SPFka, korektor, make-up, nevím, všechno možný, nějaký bronzery, tvářenky a pak tady nějaký paletky a pudry a rozjasňovače. A pak tady v tom druhém šuplíku mám spíš věci jako na oči a na obočí, takže tady mám ještě všechny štětce, tady mám nějaký paletky ještě a řasy, tady mám nějaký rtěnky a lip glossy, tady mám řasenky, linky a tady mám všechno na obočí a tady pak ještě nějaký gel a takhle, jak se to jmenuje,
Jo, tady to je moc fajn. To je od Laneige a je to taková jako sleeping mask a je to hrozně příjemný na dech. Takže to je tady z toho stěhovacího vlogu úplně všechno. Doufám, že jste si to užili. A teďka už jenom budou vycházet videa a vlogy tady z toho pokoje, takže když tak vám můžu natočit nějaký room tour, ale myslím si, že ten pokoj už jste jako viděli. Jinak nevím, co se tady od té doby změnilo, jenom tady mám jako obrazy dva. Jako tam mám jeden a druhý mám tady nad tím gaučem, nebo co to je, a to je jako všechno, že pořád to tady vypadá stejně jako předtím, jenom tady mám prostě jako nějaký doplňky a tak. Takže jsem ráda, že jsem to dneska konečně uklidila, protože mi ty organizéry přišly třeba už před týdnem a jsem se k tomu ještě nedokopala. A to video už mám sestříhaný, takže jsem to potřebovala jenom, nebo čekala jsem na to, abych to mohla vydat jenom kvůli tady k tomu, abych si natočila to organizování toho make-upu, aby tam v tom vlogu bylo něco víc. Takže já jsem ráda, že jste se na to podívali, mějte se hezky a vidíme se u dalšího videa. Točila jsem takový vlog jeden asi za 4-5 dnů a je tam i Fashion Week. Tak se mějte, pa pa!